Čau, Matame, co tady děláš, ty rozbíjí jaký lucky block. Vy si tak vezmete tak jako... Jo, Boši, brá lucky block. Au! Takže jmenuji to Žra a vítejte u vánočního videa. Epicí! Ahoj, ahoj. Tohle to je Roger Pelikán. Ježiš, jaká mi na Vy to. Tehle to je Minecraftový pipík. Jedno je nahoře, jedno je dole, jedno je nahoře, jedno je dole. Dneska tady máme vánoční lucky bloky. Pokud tohle video vidíte, tak je 24.12. Takže vám přejeme veselý Vánoce, šťastný nový rok. Tak všechno znáte to prostě a wow, nebude to zdržet, jdem na to. Tak jo, můžeme teda jít na to. Tamhle zombie vít. Každopádně, guys, jdeme na to. Máme 15 minut na to, abychom si tady vzali všechny ty lucky bloky. Končíme to zářišný fight, jdeme na to. 3, 2, 1, teď! Ježíš, začal dít! Bacha, kámo, co to je, já mám rabbit shoot. Ježíš, nemoukej, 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 někdy až budu chudej. Ne, o, já mám lucky block svod... Co to bylo, kámo? Bacha, pavou, zabilo. Já mám tak dobrý. Mám úplně mega super věc, ty kokso. Já nemám zatím nic, ale mám nějaký... Mám hero chest plate, nice. Bacha, tady vyčka, to nechci. To máte vy. Já mám taky lucky. Kupeček. Akože toto sú zatiaľ najlepšie lucky bloky, aké sme točili, teda aspoň no, podľa mňa, že zatiaľ sú veci úplne. Ja som zatiaľ nedostal nic normálneho, kámo. Jo, ono môže práve kvôli tomu ešte si ľuďom zabudol povedať, že toto hráme na novej verzii v Minecraftu a je to vlastne poprvýkrát, čo točíme lucky bloky na 1.12. Minecraft. Přesne tak, dneska hrajeme 1.12, takže už sme vyspieli trošku, jo. Ani jedna zatiaľ negatívna vec zatím. Potom tady mám dva diamond meče a jeden lucky sword. Dejzre. Tím jsi neměl žádnou negativní věc, já jsem zase neměl žádnou pozitivní. Bereme to takhle, jo? Taková výměna. To celkem fajn. Kámo, já jsem v pasti, co mám dělat? Kámo, nebo jsem si vás říkal. Čau, Matame, co tady děláš, ty rozbíjí jaký lucky block. Vy si tak vezmete tak jako... Jo, Boši, brá lucky block. Au! Počkej, poule. Bum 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 bum, skoří ti celý dům. A já on lag jak hovado. Já taky, kámo. Počkej, já jdu někam úplně mimo, abych ty... Prej server se vyprez za 10 minut. Dík za jídlo. Ne, to si děláš srandu. Matej mi bral helmu. Kde? Mete, co mám dělat, že jsem paní soused se rozbil hrnec. No, jíš k něj a já bych som povedal, ale víš, potom bych zase víta nemal peníze. Co to bylo? Kámo, tady mám samý unlucky bloky. Co to je? Ty máš samý unlucky, jo, viděl si moje, ty nusáku. No neviděl, protože já teď nevidím všude. Tak, tohle vyhodím, tohle vyhodím. Já jsem spokojený, já už by klidně mohl jít už rád, protože už mám dobrý věc. Ne, někam nejde, víš co? Ale... Tak jo, tak začni už rád, dej zrady, pokud ty tady celou dobu asi. To je na místě, jo, už bych mu začít hrát. Ne. Ale já mám dobrý. Mě zabil, mě odpal prý. Dejzer už rozbíjí lucky bloky. Ne, najdu už rozbíjí lucky bloky, já si někde seženu dřevo a jdu to. Budeš stavět baráček? Ne, jdu. Jdu si crafting tablet udělat a jdu... Crafting tablet? Au! No jako nechci nic říkat, ale máš ještě takových asi 13 minut, co? To je jedno, já tablet. Já budu asi crafting tablet. Co to je? To chci, to mám dobré. Teda řekni mi něco o tvém crafting tabletu. Můj crafting tablet je doprovázen nejnovějším softwarem. Jo, mám hero sword, easy. Hero softwarem. Kamo, ale já, proč já mám takový hovn? Má to soudí podle contentu. Kamo, ne. Mě má to soudí podle contentu. Hej, kde jste byli se a kde jste? Pomoc! Pane Izre. Co to je? Hej, o cože to budu ten tečka? Co to máš? Jo! Akože vy to vidíte strašně neporiadok. Je mi z vás doma. Já mám lucky bow, to se mi páčí. Jsi taková ta uklidová šetku ze Slovenska, že? Další lucky sport, OK. Oh! Kámo, vidr, pomoc! Kdo zapl kamaráda vidra? O, já ne, ale já dám peaceful. Navrhuju tu kastraci vidra. Ne, to... Já mám hero bow! Já jsem odvázaný kostička. Hej, ale proč já mám zase jedinej prostě guzno? No, protože jsi prostě matem a... To je prostě ten content, no. Pomoc. Kámo, videa mám díky. Pomoc. Ty prč. Tak říkejte bobeček, OK? Jo, bobeč, pokud... to si děláš srandu! Kámo, tady je lama. Tady, hej, pojďte se na mě, tady jsou lamy všude. Kámo, tady jsou lamy, jo, tady jsou lamy. Já nechci vidět skoučuj přes den. Jo, děkuji si na foukl toho creepera, ty kam pak si ho foukl, mohou se tě zeptat. To jsem no, hádej. Au, to bolí. Je, hero with... Jo, když tak určitě čekujete. Tak si koupím. Tak, to si taky vezmu. Máš zajímavý content? Easy peasy, tak jo, já už mám postaráno. To mají asi hodně taky bloků. Kámo.
tak ten, ten pavouk je strašně nechutný v tom resource packu. Fuj, já nenávidím pavouk. Já nenávidím pavouk, já tady ten pavouk prostě úplně leze hnusně. Kurá, proč jsi dělal game? Pomoc. Fuj, pavouk, já nenávidím pavouky, kámo. Můžete někdo prosím pomoct s tím kastem, prosím, děkuju. Ne, mě se nechce, promiň. Kdo má luk, vy hoši kluči, už se ti mám luk, máte mě, sorry. Nejsi k mání. Na tvý zavolání. Kámo, další lucky rozeď bomby, máte mě. Au, fuj, tady se mi to úplně seká nechutně. Fuj, pavouk, ne, tak kámo, ježiš, to je tak nechutně. Ne, to nechci vidět, já utíkám, já musím utíkat do těch pavouk, fuj. Fuj, víš, jakože, já jsem dobrý na tom. Au, já ne, já kámo, já furt umírám a to je úplně strašná. Já jsem třeba nemůžu ani já utíkám úplně někam mimo a tam si budu sbírat lucky bloky a budu úplně v chillu. A tamhle ta věčka se mi vůbec nelíbí. Ježiši, to si ze mě děláš, já můžu získat na půl minuty slowness. Já se omlouvám za případné vypojení mého mikrofonu, jelikož paragraf 38 odstavec 5 byl porušen, tak jsem to bohužel vypojit. Počkej. Pomoc. Povinnosti plátců za příjmu fyzických osob ze závislé činnosti. Vyloučení dvojího zdanění příjmu ze zahraničí. No jo, Dejzre, to jsi celý ty, jo, vy? To je úplně neplatíš o tebe. Neplatíš daně, chlapče, ty vogo. Dejzre, ty neplatíš daně a jsi youtuber? Co to je jako? Ale je baby Matty! Čau, tady jde, se nevidím musíš portit. Ej, vy to, pro tebe je takovej prášek. Ne, nemáš pro mě nic. Vy to? Co? Vy to? Lami! Čau. Tuxík. Kámo, koukej na to, mateme. Ty jsi snob. Já to můžu být nusák, ale. Já chci taky na lavu. Jedu na lavě. Ježišmarja, koukej na to! Kámo, já chci normálně na Vánoce lamu. A guys, jelikož je tohle vánoční videjko, tak co si přejete na Vánoce, povedzte. 150 000 lamů. Minecraftovou knížku od Petra. Hej, víte, co si přeju já? Co jsem nedávno zjistil? Nechci to radši vědět. No to prosím tě, vy to dneska ke mně dořídí, když teďka já mluvím. Promiň. Totiž koukal na televizi, jo. A v televizi Alzák říkal, že můžete dárky vyměnit. Fakt? Proč jsme si dárky měli vyměňovat, když nám dárky nosí Ježíše? Dejzre, takže to může vyměnit. Počkej, ale jako Alzák přehnal. Hej, už vidím mamku v té porodnici, můžeme ho vyměnit? Ne, to bylo zlý. Kámo, poměte 40 tisíc tvých průzů. Pomoc. Ježiš, ten pavouk. Kámo, proč já furt dostávám pavouky podle sebe, tak nenávidím pavouky, já ještě pavouk. Tak ještě mýma youtuberama natáčím to video. Jo, no. Jakož mám nikam něco natáčel. Další lavy! Asi nám stoupla sláva do hlavy. Jo, jasně, dva po mně, choďte. Jo, mňam, jsem, nice. Dejzer má doma zlatý záchod, víš co? Takže ten druhý závěr. A dneska dostane zlatý ten. Zlatou mísu, víš co, prostě. Na Vánoce. Je řečeno, že jeden lucky block je lucky, druhý ne. Jednom byly tyhle, takový ty dýňový koláče, v druhém byl luk. Já mám psy, já mám dva pes, teda tři pes, víc psů. Jaký už máte věci, máte už nějaké dobré věci? Já potřebuji nějaký dobrý armor. Hej, oh můj bože. Hej, prosím, vyhodil ten kůň. Já potřebuji nějaký normální věci, prosím. Co? Kámo, aha, já jsem bugle. Co to je? V Itálii prý chodí na Vánoce čarodějnica. Já že jo. Vendali tam chodí, jsem počul. Au. Se svojí schopkou. Hraje s dětmama na schopku. Au. Já zabil svýho psa, děláš si srandu. Je, takže ty jsi takovýhle kanibál. Kanibál. Zabij své vlastní psy, ty vogo, protože už nemá co žrát. Ne, youtuber nevydělává. Pomoc. O! Máte koník, ne! Kámo, já potřebuji. Hlavně ne, koníku. Já mám půl srdíčka. A po co za chvilku umřu. No jasný, v pohodě úplně. Já furt cípám, hoši. Já taky, chlapci, ale fakt pravidelně. Počkej, můžu dát jen tohle třeba? Protože tady už, kámo, musí být nějaký dobrý věci. Au! Au, kámo, to bolí, tak, dobrý. Au. A najednou mám, kámo, ze 30 FPS, 260. Pojď sem, tak, cak, co to je, to chci taky. Ahoj, Vito, ahoj. Jedu na koni, já chci tu lavu strašně, kámo. Chci úplně neskutečně tu lavu, ale já nevím. Díky. Kámo, jak já dostanu tu lamu? Já nemám sedlo. To musíš mít nějaký, ale to není tak do klasický sedlo, to musíš nějaký speciál, já jsem to před hloukou zkoušel. Musím mít lama sedlo, takzvaný. Ty mám říct příběh o mládence. Vy to? Povídej, Dizře, ano. Já jsem si zabil koně! Proč? Já si tady vezmu zase své psíky. A jediný do nás pojde, to byl Frodo. Jo, to teda. Ahoj, čau, baby Vito. No, to jsou ty počítače, nesrží ani trošku plaky bloků. To jsou ty internety, no.
Ajaj. A nám to padlo úplně naraz. Ajajaj. Dostal jsem tyčku. A nebyli jste na stejném místě, já umřu. Ach jo. Ale ne, já jsem ničil taky bloky. Řekni mi souřadnice tvého života, pojď. Já jsem někde v Trnavě. Já potřebuji najít souřadnice tvého života. Potřebuji najít toho villagera. Řekni mi souřadnice tvého života. To my ti chodili k domu zvonit na zvonček jak to Dejzrový. Jo, sousedka, že potřebuje mouku. Pozor. Co to bude? O, další diamanty. Ale potřebuju. O, zase dobrý věc. Abo já furt dostávám diamanty, ale já potřebuju toho hero villagera. Trututu. Au, co to je, kámo? Fajn, víte co, já už si taky ten za... Hele, mám nějaký sword, nakonec mám nějaký sword. Hero sword, nice, to je dobré, když ho už mám po druhé. Nevím, jaký mám luk používat, jestli ten lucky, nebo... Takový ten, co je lepší, nebo ten si má lepší malý enchant, než ten lucky. Ten lucky ti dává různý věci. Někdy ti dá knotback, někdy člověka zapálí, někdy střílíš víc šípu na jedno, takový. Jdeme fight, pojďte Čaká. Chlapci, já mám nejlepší věci na světě. Já si jdu připravit věci a jdeme na závěrečný fight! Mám můj villager! Co tam má, já to chci taky, co to je? Kamu, ne! Počkej, ten je můj, Macko, ne, vůbec je můj. Ne, můj. O, jsem tu. Tyhle, ty jsi mi sem dal všechny diamanty. Jo, no, Dizre je úplně rozžhavený. OK. Au! Ne. Co tam děláš, Bet? Já jsem ready. 3, 2, 1. Teď, pojď. Tak pojďte. Ježišmarja, já jsem udělal. Au, já jsem sebe schodil. Pojďte sem. Au, meteorazy. Au, to bolí. Já vůbec nevím, kde kdo je. Jsem neviditelný, proč jsem neviditelný? Met. Dejte lomeno kill, pokud máte ten potion. OK, dáme si druhý fight, teďka bez potionu. Žádný potiony. Přestaň na mě mířit. Každopádně jsme ready. Dejte po mně, kurva. Teď. To je Dazer? Aha. Kamo. Au. Jdeme. Pojď sem. A jdeme do meteoráze, hlavně. Čo do mě? Čo do mě? Pojď sem, Macko. Co to je? Umři na lucky. To je ten můj lucky, ten jak dělá TNTčka. No já mám taky lucky, to byl. O, pojďte sem. Nice, kamo, co to je? Já to, že toho to nebude tak jako lehký. Au. To nebude jednoduché, lebo Já brzo stejně umřu. Ne, nechoďte, ty všichni, já jsem vám řekl, že umřu. Ne, stop. Au. Hej, ale to je strašný, hej, stop. Jo, díky za jump. Jo, jasný, zkazujte mě tam furt víc, strašný. Ale, Macko. Au, creeper, ne. Kámo, proč je tady tolik týpa učený? Kdo to udělal? Já vůbec nevím, co to dělal. Dazer, přestaň, cože? Ten lucky bow je strašně dobrá věc. Hele, čau, co dělám tady? Jo, jasný, že tady oba dva, pojď, O, já už jsem myslel, že jsi umřel, kámo. Tak umřete už někdo. To ještě ani nikdo neumřel. Mně dojde armor, brzo. Já vůbec nevím, jestli mi dojde, každopádně už tady někoho zabiju. Pojď. Tak pojď, ať je to kdokoliv umře. Kámo! Izrael už zomri konečně, nemůže se prečasta jeltovat do nekonečna. Konečně jsi zomrel, konečně jsem tě zarezal. Dazer umřel! Jsi šel po všech, normálně jde do všechno. Pos. Já nemám chestplate, to mě mrzí, to mě mrzí. Mete, pojď sem. To jasný, ty jsi mnubé, furt. Au, Mete, ne, Mete! Med low PC to dává úplně, mně se to laguje, seka se mne, ty Jo, dobré, berem si tě Dazer a Vitu jako vlastně vlastnou smrť, hej. Ale ty jsi mi úplně zalagoval komp, já jsem to tebe úplně chytil. A někdo vyhrajete ten vánoční Lucky Block Fight. Matem, už nemáš chestplate. Macko, bude to Macko nebo Matem? No, ahoj kluci, já přišel kamerovat. Se ti to líbí, tady ten No já nemám žádný armor. Je to super. Já jsem neměl žádný armor. Matem umřel? Tak teď jenom Macko a Meteoras, tak pojďte! Fajtíte pěkně, kdo vám tady fajtí. Kámo, já ho třeba nevidím, kdybyste tam třeba furt nechodili, já nevidím se z toho Dazera furt. Počkej, já si jednoho. Já ho budu furt zabít, tak pojďte. Bože! Hej, čo mám bych ten Dazer? Já se chtěl trvit to. Kde jsi? Tu jsi? Zase? Já jsem dobrý pohled, já Aha. Mě došlo, kámo, mě došlo jablka. Počkej, to fakt. Meteoras vyhrál fight. Ty jsi vyhrál celý lucky bloky. To si děláš srandu. Hej, kámo, tak jsi ten poslední, od kterého jsem čekal, že to vyhraje. OK, to je 6 videa. Pokud se vám to líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru, koment, subscribe u kanálu. Pokud chcete víc lucky bloků, dejte mi to vědět v komentáři, klikem, čerberem. Já vám přeju, ať si dnešní den užijete úplně naplno, ať dostanete to, co si přejete. Uhlí, jo, dostanete všichni uhlí, pokud nedáte like na tohle video. Každopádně, my se nás brudíš, že mějte se a ahoj! Mám 5 FPS.